Přestupové období v Anglii už je nějaký ten pátek uzavřený, a my si v dnešním videu ukážeme top 5 nejlepších přestupů z Premier League, mezi kterými budou talentovaní mladíci, velký hvězdy, angličani, nečekaný posily i jeden trochu zapomenutý přestup. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Football and Tradition TV. Zároveň, pokud chcete i top 5 nejhorších přestupů v Premier League, tak dejte na tohle video like a napište do komentářů nejhorší přestupy Premier League. No a pokud tam bude dostatek komentářů, tak zítra vydáme i video s nejhoršíma přestupama v Premier League. Začínáme na pátém místě, které obsadí PPS z Arsenalu. Jeho přestup z Lille stál 80 milionů euro a minulý rok zažil životní sezónu, ve které vstřelil 23 gólů a na dalších 12 přihrál. To jsou fantastická čísla a podobně golového hráče Arsenal 100% potřeboval, zvlášť do křídelních prostorů, kdy jim chyběla kvalita, což se s příchodem Pepeho okamžitě zmizelo. A jednak je to, nemě tomu, typický styl Arsenalu, který nakupuje hráče vždy na poslední chvíli a zároveň se jednalo... Zase o jednoho hvězdního hráče, který fanouškům měl zavřít ústa a uklidnit je. Pepe sice za, zatím žádný gol nedal, ale i přesto tenhle přestup hodnotím velice vysoko, velice pozitivně a jenom jednou začal základní sestavy, ale hned na mě udělal dojem. Okamžitě jsem viděl v něm jeho potenciál a jsem si jistý, že tohle bude pro Arsenal skvělý přestup a myslím si, že i jiný kluby, mohli Pepeho dotáhnout nebo se pokusit o něj, protože je to rozdílový hráč, který má velký potenciál do budoucna být jedním z těch top v Premier League. Momentálně je to z mýho pohledu po odchodu Hazarda nejlepší dribbler v Premier League a jen minimum obránců ho dokáže v individuálním průniku zastavit. Bude muset určitě zapracovat na zakončení, minimálně podle toho, co jsem viděl v utkání s Liverpoolem, ale stačí si vzpomenout na Salaha v AS Řím a jeho až neuvěřitelně zahazování šancí. Dneska je z něho prvotřídní zakončovatel, který na gol potřebuje minimum šancí. Uvidíme, zda i Pepe zaznamená podobný progres a bude útočit možná jednou na zlatou kopačku, kdo ví. Samozřejmě záleží, jak se nakonec aklimatizuje na Premier League, ale potenciál je v něm obrovský a já osobně mu hodně věřím. Na čtvrtý místo jsem zařadil Van Bissaku z Manchester United, objev minulý sezony a jednoho z nejlepších pravých beků současnosti s potenciálem být dlouhodobě číslo jedna. Podobně jako Pepe pro Arsenal byl Van Bissaka pro United naprosto klíčový přestup, protože na pravém beku měli dlouhodobě problémy. Ať už Valencia nebo Young nejsou klasický pravý beci a zvlášť v posledních dvou letech to hodně skřípalo na pravý obraně. Příchod anglického mladíka ale všechno vyřešil a už v prvních třech duelech ukázal svou kvalitu. Směrem dopředu má pořád rezervy a finální fáze od něj určitě není ideální, tady není potřeba si nějakým způsobem nalhávat, ale defenzivně je naprosto fantastický a je skoro nemožný přes něj přejít. Takže určitě hráč, který na svůj post patří, a patří do té topky. Zároveň s přihlednutím na to, že je to Angličan, jejíž generace momentálně roste neuvěřitelným způsobem, tak je to určitě další bonus, protože u Angličanů je menší pravděpodobnost, že budou mít zajči úmysly například do Španělska, jako to mají třeba jižnější typy. Pokud zlepší ještě útočnou fázi, může se klidně řadit k nejlepším věkům na světě a ve věku 21 let má celou kariéru pořád před sebou. Já osobně v něm vidím taky velký potenciál a i proto jsem ho zařadil do top 5 přestupů v Premier League. Já osobně vůbec nemám jeho defenzivní část, jenom bude potřeba, aby se víc zapojil do té ofenzívy, protože kombinačně na tom není vám Bissaka nějak špatně. Ale pokud se podíváme na křídla United, tak to není žádná hitparáda a bude potřeba velká podpora od krajních peků. To znamená, jak šo, tak vám Bissaka budou muset být v téhle sezóně hodně ofenzivní, a uvidíme, jestli i tuhle roli Fambyseka zvládne. A zda bude nějakým přínosem do ofenzívy. Třetí hráč nebude z nějakého velkého klubu, ale příchod Tilemance za 35 mega beru jako naprostou krádež. Už v minulé sezóně ho vyzkoušeli, osvědčil se a ukázal, že se dokáže aklimatizovat v Anglii. První důležitá věc. Společně s Mediznem vytvořil nejlepší, možná jednu z nejlepších dvojic v Premier League, co se týče střední zálohy a společně s defenzivní laděným Didym bych tuhle zálohu zařadil asi i do top 4 nejlepších v Premier League. Myslím si, že pokud se podíváme na záložní trojice, tak líp je na tom jenom City, Liverpool a Tottenham. Nemyslím si, že někdo jiný je na to stop 6 líp, takže bych osobně zařadil na to čtvrtý místo. A to neznamená ani, že by měl nějak horší zálohu třeba než Liverpool. Já si myslím, že je to na hodně vyrovnaný úrovni a prakticky jenom City mají suverénně lepší zálohu než Leicester. Jinak si myslím, že záložní formace Leicesteru je na velice, velice vysoký úrovni. Každopádně pro mě záhodou, proč po něm za 35 mega nešel nějaký jiný velký klub, jo. Zvlášť Arsenal nebo United, ale jak jsem říkal, no, i v tom Liverpoolu by se jako v pohodě prosadil, jo? a pozvihl by tu zálohu o úroveň výše, protože kreativita není zrovna to, čím by záloha Liverpool oplývala, není to jejich největší přednost. I když samozřejmě víme, že jejich herní styl je trošku jiný a tak dále, ale Tillemans by tomu přidal, dejme tomu, trochu Fabregase, když to takhle řekneme pro fanoušky, kteří třeba Tlemance zatím nemají tolik nasledovaného. V neposlední řadě na dnešní poměry to byla velice, ale velice nízká cena. Monaco ho chtělo prodat, takže vlastně ideální situace, jak hráče můžete jednoduše získat. Jo. Podobně kreativních hráčů, kteří zároveň zvládají i defenzivní část hry je minimum a osobně jsem přesvědčený, že to nebude trvat dlouho a z Lestru ho do dvou let vykoupí jiný velkoklub za mnoho, mnohonásobně větší částku. Nebyl by to první a určitě ani poslední případ podobného druhu. Zároveň pro Lester je důležité, že ho dokázali udržet a neoslabili tak kádr z minulého ročníku. Nebo respektive neoslabili ho v záložní řadě. Všichni víme, že McVar odešel, ale co se týče zálohy, tak tu dokázali udržet a tu mají na extrémně vysoký úrovni. Pokud se k tomu připojí křídla a Jamie Wardy, může se stát cokoliv. Druhý bude mladíček Moise Keane, který přestoupil z Juventusu do Evertonu. Na první pohled nepochopitelný přestup, Možná i na druhý pohled, ale podstatné je, že mu v Juventusu končila smlouva, agenta mu dělá rajola a hned bylo o rozruch postaráno. Někde se píše, že chtěl v Juventusu příliš velký plat, jinde se zase mluví o záruce místa v základní sestavě. To, kde je pravda, nikdo z nás neví, nevím to ani já a proto vám to teda řeknu. Ale podstatné je, že odmítl prodloužit novou smlouvu s Juventusem, takže se Hojve rozhodl raději splněžit letos v létě, než aby o něj o rok později přišli úplně zadarmo. Jo. Z mýho pohledu bych mu raději dopřál více herního prostoru, zvlášť s ohledem na to, že momentálně v zákonu nastupuje Iguain a v kádru zůstal také Mandžukic, to jsou hráči, o kterých se asi nemusíme bavit, že jsou nějak momentálně na topu a já osobně bych se jich okamžitě zbavil ale naopak toho Kýta bych si nechal, jo. Ale, jak říkám, rozhodnutí managementu, rozhodnutí Saryho bylo o něco jiný. Možná hráč chtěl sám odejít, nevěřil, že ty minuty dostane. Z mýho pohledu by bylo lepší ho přesvědčit, že ty minuty dostane, ale to se nakonec nestalo. Jo, je to prostě mladý hráč, má všechno před sebou a on v minulý sezóně vyletěl neskutečným způsobem a ani to ale nestačilo tu větší důvěru. No. A není to jenom o tom, že by dával goly v Juve, on nedával i repre, takže. Z pohledu Evertonu je to fantastický nákup. Přestoupil za 28 milionů euro bez nějaký klauzule, nebo respektive jediná klauzule je, že pokud nabídne nějaký klub určitou částku, tak Juventus ji může, může dorovnat. Dejme tomu příklad, City za ní nabídnou 100 milionů euro příští rok a pokud Juventus nabídne taky 100 milionů euro, tak se ta částka automaticky dorovná a klub ji musí přijmout musí přijmout tu nejvyšší nabídku. Jo, to znamená, jenomže tohle je taky předkupní právo, který tak jako tak platí. Jo, prostě v momentě, kdy někdo nabídne 100 mega a vy taky nabídnete 100 mega, tak prostě stejně vám to přijmout. Takže myslím si, že tohle právo asi nemá úplně moc smysl, ale je tam a podstatný je, nebo aby jsme si řekli, co je klíčový, tak nemají předkupní právo na, na něj za menší cenu. Jo, dejme tomu, Real to často dělá tak, že prodá hráče, dejme tomu za 20 mega a za 35 má zpětní klauzuly. Tohle ukína není a to si myslím, že by mohl být v budoucnu problém, protože on 100% vyletí. Nebo ne, 100%, ale jsem o tom přesvědčený, že půjde nahoru. Mně osobně to přijde hrozně málo na hráče s takovým potenciálem. 28 mega. Chápu, že by měl rok do konce smlouvy, ale i tak. Radši bych se ho reálně nechal a pokusil se ho přesvědčit. Je sice pravda, že se mu povedlo jenom půl rok, ale Prostě on ty goly reálně dával nejenom v Juve, ale i v té Itálii. Jo. Pot, potenciál je v něm obrovský a za těch pár minut, který Juve odehrál, tak měl fantastický čísla. Jo. V Evertonu toho zatím teda tolik neodehrál, ale v úvodních třech zápasech si připsal pouze 67 minut, gola nedal, ale postupně očekávám, že si zvykne na nový prostředí a bude dostávat více šancí v základní sestavě. Dlouhodobě věřím, že Everton je pro něj pouze přestupní stanice do nějakého velkého evropského klubu a kdo ví, třeba se jednou vrátí do Juventusu a nebo třeba bude ničit soupeře v dresu hlavního rivala. Fotbalový svět je nevyspytatelný a my uvidíme, jak to dopadne s Kínem. Nejlepší přestup letošní sezony Premier League je pro mě ale záložník Tottenhamu Dombele. Určitě to nebylo nějak suverénní vítězství, klidně mohl vyhrát i někdo jiný z téhle pětice, ale ze všech hráčů z tohle žebříčku je nejkomplexnější. Dokáže zahrát skvěle dozadu, klidně i v pozici defenzivního záležníka, ale zároveň je schopný přidat nadstavbu v ofenzivě, což je neocenitelná vlastnost. Je užitečný zkrátka na obou stranách hřiště. Tottenham má sice dostatek hráčů uprostřed hřiště, přesto ale dobele pozvedne úroveň záložní řady zase o kus výše a to je přesně faktor, který od nových posil chcete a dal by se říct, že i potřebujete. Stál sice hodně peněz, ale jednak věřím, že nejenom se prosadí v Tottenhamu, ale bude patřit k nejdůležitějším hráčům z celého kádru. Kdo byl nejlepší přestup podle vás? Jaký hráč si myslíte, že se v Premier League letos prosadí nejvíce? To mi dejte vědět do komentářů a nezapomeňte psát i komentáře pokud chcete, aby jsme vydali i TOP 5 nejhorších přestupů v Premier League. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.